Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Přeji krásný den. Začínají zprávy z regionu na televizi Film Pro. Zahájíme v Nepomuku. Tam přijela Iva Hitnerová, Michaela Dolinová a David Suchařípa. Máme za sebou další ročník turistického pochodu Křižíkovou stezkou z Plánice. Společně navštívíme gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech. Pozveme vás na výstavu v Klatovské galerii u Bílého jednorožce. A zprávy zakončíme zábavnou talk show Sandry Pogodové, Jitky Asterové a Lindy Finkové. Ve filmu týdne pro vás máme závěrečnou část janovického kočkování. To vypadá hodně zajímavě. No to je jako v roulette. A to se Hugovi líbí. Slyšeli jsme dobře. Prý už začíná bál. Co, máš dostat slavnosti zahájí? Co to je? Co to je, šibale? Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Tento týden se podíváme v magazínu, co je nového na stavbě Klatovského obchvatu. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Ve filmu z archivu pokračujeme soutěží Dívka Šumavy pro rok 2012. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.